Pro mě osobně je celý XCamp obrovským požehnáním pro naši rodinu, skutečně si to tak nějak před Pánem užíváme. Hodně jsme se modlili, aby Pán Bůh nějak jednal a pokud se dotýkal, je to jeho milost, jemu ať je vzdána chvála. Děkujeme za to, že jsme společně tady s vámi mohli být a tak se těšíme i na to, co Pán Bůh přichystal na ten dnešní den, dnešní podvečer. A milí přátelé, ještě než se možná blíže podíváme na to téma, je čas vyjít s pravdou ven. A přichází chvíle, kterou jsem oddaloval, jak jen to bylo možné. Avšak výzva zněla jasně. Pokud video, které natočili tady borci ze studia Izrael, shledne alespoň 1000 lidí, pak, že s tou florbálkou bude potřeba něco ukázat. No a sliby se mají plnit. A tak jsem přemýšlel, co by se dalo ukázat. Byly různé nápady, jako zlomit florbálku, a to se mi zrovna jako nechtělo. Hrál z ní zrovna tady s tou, kterou budu mít Jendryšák. Takže co by se dalo s florbalkou ukázat? A o tom, že to myslím vážně, vás snad přesvědčí to, že jsem na takový florbalový, freestylový souboj vyzval právě mistryni republiky a zároveň reprezentantku. Takže já ji teď tady pozvu, aby tady přišla a ona vám ukáže nějaký freestylový trik. Buď se jí to povede, nebo nepovede, to vůbec nevadí. A já pak taky ukážu nějaký trik a vaším úkolem bude pak nějak ohodnotit, kdo jej měl lepší. Ale nic se nebojte, my se známe, když prohraje, ona to snese, ona to unese, jako v pohodě úplně. Tím nechci nějak nikoho ovlivňovat, ale ona to skutečně unese, jako ničeho se nebojte. Takže Berča Enenkelová. Výborně. Výborně. Něco pro odlehčení? Dobře. Tak já to taky, já jsem si vzal hned 3 míčky, jo, protože mi se to nepovede. No a když budou málo 3, tak no tak nevím. Ale to, co vám tady ukázala před chvílí Verča, tak to byla pravda. To, co vám tady ukázala, to skutečně umí a to byla pravda. To, co jsem vám ukázal já, ty triky, oni mají dokonce i nějaký název, ale ono to tak úplně... Teď to mělo spadnout, nespadlo. Ono to tak úplně pravda nebyla. A přesně o to též se snaží Satan. Aby lež v našem životě vypadala jako pravda. Abychom takovéto pravdě, která je lží v našem životě, abychom takové pravdě tleskali, abychom o takovou pravdu usilovali. Ale takovou pravdu my nechceme. To je lež. A to bylo tématem celého X-campu. Pravda. A mou modlitbou a modlitbou mnoha lidí tady je, aby pravda zvítězila v našem životě. Pravda, kterou je Ježíš Kristus. A i dneska budeme voláni k tomu, abychom ne lež, ale abychom pravdu přijali do svého života. Braň pravdu až do smrti. To je naše dnešní téma. Snad ještě bychom byli ochotní bránit svůj vlastní život. Ale pravdu? Já bych to rád ilustroval na příkladu jednoho muže, který se jmenuje Kón. A Kón jednoho dne byl ve své ložnici přepaden lupiči. Rozuměj, Kone, buď nám dáš všechno zlato, co máš, nebo jsi synem smrti. Kon se zamyslí a říká, a když vám dám 125 kilo mého nejmilovanějšího zlata, tak mě necháte? Lupiči jsou překvapeni, 125 kilo ryzího zlata? No samozřejmě, to by mohlo fungovat. Kon, ruku na to? Jasně, ale rychle. Kon zavolá do ložnice, zlato, pojď sem, přišli si pro tebe. Braň pravdu až na smrt, ne svůj život, ale braň pravdu až na smrt. Milí přátelé, já jsem nesmírně vděčný za celý týden, který jsme zde mohli prožívat. A jsem vděčný také za to, že i dnes smíme otevírat Boží slovo. To slovo, které se stalo tak vzácným prorokům, apoštolům a stejně tak všem svědkům víry. A také vzácným Janu Husovi, jeho citát nás provázel celým Xcampem. Tak vzácným, že pravdy z Božího slova neodvolali ani tváří tvář mučednické smrti. Jak bych reagoval? Jak bychom reagovali, kdyby to mě měli přivázat k mučednickému kůlu? Hus neodvolal. A tak, když poslední úryvek toho citátu zní braň pravdu až do smrti, pak v ústech Husa to není jen zbožné přání, předsevzetí, ale je to pravda, která se naplnila. Pokud by Hus odvolal, pak by jej zřejmě čekalo doživotní uvěznění v německém, možná italském klášteře, ale Hus neodvolal. Braň pravdu až do smrti. Braň Ježíše až do smrti. A my společně chceme nyní přečíst Boží slovo z epištoly Židům 12. kapitoly, první 4 verše. Můžeme se postavit. Proto i my, obklopení takovým zástupem svědků, odhoďme všechnu přítěž i hřích, který se nás tak snadno přichytí, a vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo, s pohledem upřeným na Ježíše, který vede naši víru od počátku až do cíle. Místo radosti, která se mu nabízela, podstoupil kříž, nedbaje na potupu, proto usedl po pravici Božího trůnu. Myslete na to, co všechno on musel snést od hříšníků, abyste neochabovali a neklesali na duchu. Ještě jste v zápase s hříchem, nemuseli prolit svou krev. Ano, Pane, ještě jsme nemuseli prolit krev. Ale prosíme, připrav nás na chvíli, kdyby to snad mělo být potřeba. Zachovej nás v čistotě, zachovej nás v pravdě. Amen. Milí přátelé, sotva začaly letošní prázdniny a vlastně ještě ani pořádně nezačaly. A již někteří z vás vyrazili na nejrůznější kempy, pobyty. Za námi je již zmíněný florbalový kemp na Ukrajině, také outdoorový v Alpách a mnohé další. A náš dnešní text taktéž používá sportovní žargon, kterému většina z vás určitě dobře rozumí. A proto na úvod otázka. Uděláme si takový malý průzkum, který sport tady vládne. Kdo z vás rád hraje fotbal? Ruku nahoru. Tak tady vepředu hlavně. Kdo tedy raději volejbal? Tak to je více určitě. Basket? 5, 6 rukou. A nemůžu se nezeptat na florbal. Také nicméně volejbal to válcoval. A teď si upřímně pomyslete, co by se stalo s vaší koncentrací před zápasem. Jo, jdete si zahrát sportovní den tady na Xcampu, hrajete fotbal, kdyby se k vašemu týmu připojil třeba Messi nebo brazilský útočník Neymar. Ti starší si mohou představit možná právě nedávno zemřelého Josefa Masopusta nebo Františka Pláničku. Nebo si představte, jak by stoupil váš adrenalin, kdybyste hráli basket a najednou se mezi vámi objevil LeBron James nebo Kevin Durant s otázkou, můžu se přidat? Máme tady hráče florbalu. I zde by hra dostala úplně jiný náboj, kdyby se na palubovce objevil třeba Mika Kohonen nebo Rasmus Enstrom. Vzpomínám, jak jsme na florbalovém kempu mohli zahrát se současným reprezentantem Jiřím Kárným. Nebo jak na florbalový kemp přijeli hráči třineckých ocelářů Josef Hrabal spolu s Davidem Květoněm. To pak byla jiná hra, to byla jiná motivace. Každá buňka našeho smrtelného těla reagovala. Jinak s těmito 2 třineckými hokejisty mám spojený jeden veselý zážitek. Hráli jsme spolu v tělocvičně a v tom jedna hráčka, jak jsem říkal, motivace byla značná. Mě faulovala způsobem, kdy člověk ležel na zemi, ani nevěděl jak. A kluci mi pak na střídačce sdělili právě komentář Davida Květoně, který způsobem od ducha k uchu prohlásil: a je, malá půjde do pekla. To si nemyslím. A teď už zcela vážně, nebo alespoň doufám, že tomu tak skutečně nebude. I dnes budeme mít příležitost přiznat se k Pánu Bohu. I dnes budeme mít příležitost přijmout jej do svého srdce, abychom nemuseli jít na místo, které Bible nazývá peklem. Zpět k našemu textu. Suma sumárum, přítomnost profesionálních hráčů z Dvorany Slávy nám dává zcela jinou, novou motivaci. A to nejen ve sportovní oblasti. Stejně tak i v duchovní oblasti. Písatel listu Židům nám staví před oči obraz nebeských zástupů. Mohli bychom říci těch duchovních atletů minulosti, členů Dvorany Slávy, kteří nejen sami získali vavřín spravedlnosti od svého nebeského Otce, ale také nás povzbuzují k vytrvalému běhu života. Když čteme list Židům, tak tam nacházíme výpis těch velkých atletů minulosti, kteří však zde nejsou zmíněni proto, aby nás srazili, znechutili. No nikdy země nebude Mojžíš, Abraham, Sára, možná ani David, ne. Ne, jejich životy i dnes mluví, hovoří, my jsme to zvládli. A vy můžete také. Apoštol Pavel nás chce v našem běhu víry povzbudit. A proto píše, jakou pomoc pro nás Pán Bůh připravil. Já vás chci dnes na této poslední evangelizaci povzbudit na vaší cestě víry. A proto chci poukázat na tu obrovskou pomoc, kterou Pán Bůh pro nás připravil. A je to právě ten oblak svědků, kteří nám v našem běhu fandí, kteří nás svým příkladem, modlitbami povzbuzují. Všichni víme, jak důležitá je pro sportovce přítomnost diváků, příznivců. Kolikrát jsme slyšeli, že domácí příznivci, domácí půda byla právě tím rozhodujícím faktorem na cestě za vítězstvím. Na významná utkání dokonce přijíždějí prezidenti, předsedové vlád. Nebo když hráči vědí, že je snímají kamery, že jim fandí celý národ, to se pak hraje úplně jinak, než když jsme někde docela sami, než když běžím někde docela sám a nikdo se o mě nezajímá. A myslím si ale, že tak si někdy v tom svém běhu víry připadáme. Jako osamělí běžci, o kterých nikdo neví, kterým nikdo nefandí. Jako by naše víra byla jen náš osobní problém. A není divu, že pak řada lidí svou víru opouští. Kdo z nás má tolik sebekázně, aby vydržel každý den běhat úplně sám, bez jakéhokoliv uznání, podpory. Vždyť to nezvládl ani sám prorok Eliáš, který v zoufalství sám pod keřem prosí Boha, aby si vzal jeho život. Už dost, Hospodine, vezmi si můj život. V uších člověka, který bere život jako vzácný boží dar, tato slova zní téměř jako rouhání. Je však překvapivé, že vycházejí z úst právě tak jedinečného božího muže, jakým byl prorok Eliáš. A je rovněž překvapující, v jaké to bylo situaci. Právě se mu podařilo zvítězit nad 450 Bálovými proroky. A přesto Eliáš je přesvědčen o tom, že je sám. Že v Izraeli, v celém Izraeli, že již není nikdo, kdo by věřil Hospodinu. A tak, když Jezábel vydává rozkaz k Eliášově likvidaci, když si najímá profesionální vrahy na tento úkol, Eliáš prosí Boha o smrt. A Bůh, ten se s ním nehádá. Dá Eliášovi najíst, dobře se vyspat, psychicky si odpočinout během dlouhé 40denní cesty na horu Choreb a teprve pak se mu dává poznat. Teprve pak odkryje šupiny, které jsou na jeho očích. Ne, Eliáši, nejsi sám. Bylo zachováno nějakých 7000 těch, kteří nesklonili svá kolena před Bálem. Jen ty o tom nevíš. I my potřebujeme vědět, že nejsme sami. V životě i ve smrti nejsme sami. Tato myšlenka je pro nás hodně důležitá. Oslovil mě skutečný příběh, který popisuje David Kessler. Je to příběh mladé maminky, která brzy ráno jednoho dne odjížděla do práce. Jako obvykle, tak to byly domluvené, nechala svou malou dcerku u své sousedky. Holčička si později hrála na trávníku před domem, když v tom se spoza rohu vyřítil automobil, jedoucí velkou rychlostí, najel na trávník a Bonnie, skutečný příběh, tak se tato dívenka jmenovala, byla vyhozena o několik metrů dál na silnici. Policie téměř okamžitě dorazila na místo činu. První policista okamžitě rozpoznal, že holčička je těžce raněna. Ještě dýchala a tak ji jenom objal a držel ve své náruči. A věděl, že zde již není pomoci. Bonnie zemřela ještě před příjezdem záchranné služby. Okamžitě ji napojili na všechny možné přístroje, transportovali do nemocnice, téměř hodinu se ji snažili zachránit marně. A mezi tím zatelefonovali mamince, aby jí sdělili, že holčička, kterou ona ráno políbila na rozloučenou, že nežije. A snažili se to sdělit velmi šetrně. Dokonce nabídli, že vyšlou automobil, který ji do nemocnice doveze. Ona to odmítla. Statečně přijela, avšak pohled na její dcerku ji zlomil. Lékaři vysvětlili, co se stalo, kolik péče jí věnovali, ale to nepomohlo. Odborný personál ji zahrnul veškerou potřebnou péči. Nicméně existovala reálná obava, že maminku budou muset hospitalizovat. Později tato žena usedla bokem na lavici, aby zatelefonovala nejbližší rodině. A tehdy policista, který již téměř 4 hodiny seděl v nemocnici, vstal. Přišel k této ženě a několika prostými slovy ji vše sdělil, že to byl on, který po celou dobu držel její dcerku v náruči. A nakonec řekl, chci jen, abyste věděla, že vaše holčička nebyla v těchto posledních chvílích sama. A právě tato slova byla pro tuto ženu skutečnou útěchou. Pro ženu, která ztratila své dítě. Věděla, že Bonnie nebyla sama. To ji potěšilo, ačkoliv se jednalo o úplně cizí osobu. Milí přátelé, v našem životě, stejně tak i v naší smrti, potřebujeme cítit blízkost druhých osob. Proto i nám apoštol Pavel připomíná diváky, fandy, kteří nám v našem běhu víry drží palce, kteří nás povzbuzují. A jsou to taková jména jako Abraham, Izák, Jákob, Elíša, Šimon z Kyrény, ale také Sára, Rachel, Sipora, Jan Hus, Luther a mnoho dalších. A možná to jsou vaši rodiče, možná jen kamarád, kamarádka, někdo ze sportovního oddílu nebo vedoucí dorostu mládeže. Všichni ti se vytrvale modlili, abyste tady mohli být. Vytrvale se modlili a modlí o to. Ještě dneska, nevím, 1,5 hodiny před evangelizací jsem měl telefon od jedné maminky, která řekla, že tady má 2 dcery a tak se modlí o to, aby mohli přijmout Pána Ježíše do svého života. Jsou lidé, kteří v této chvíli se modlí za vás. Abyste neodjeli z tohoto tábora sami, bez Ježíše Krista. Upřímně si však musíme říci, že většina fandů má jednu nepěknou vlastnost. Mnohdy nám rádí to, abychom udělali něco, co oni sami neumí. A fandové jsou vždycky chytřejší než trenér. Vždy vše ví lépe než hráči. Chtěli by dávat góly a přitom sedí doma v křesle, ani nechci říkat v hospodě. Volají vystřel a přitom se cpou doma zákuskem. Ale ten oblak svědků, který nám apoštol Pavel připomíná, je jiný. Jsou to lidé, kteří tento běh již mají za sebou. Jsou to ti nejlepší závodníci, kteří moc dobře vědí, jak je to těžké. Protože to sami zakusili na vlastní kůži. A mnozí z nich to měli těžší než my. Mnozí museli Pánu Bohu obětovat mnohem více než my. A naše víra tedy není jen naší osobní záležitosti, ale štafeta, v které navazujeme a pokračujeme v tom, v čem se před námi potili a snažili jiní. Také oni pochybovali, také oni padali vyčerpáním, zklamáním, také oni museli mnohokrát čekat celá léta, než jejich úsilí přineslo nějaké ovoce, výsledky. Možná se těch výsledků ani nedožili. A možná právě to, že my dnes běžíme, by pro ně znamenalo největší radost, největší zadosti učinění, kterého se jim ani za života nedostalo. Možná jsou naše problémy, starosti směšně malé a snadné ve srovnání s bolestí, které byly vystaveni oni. Ale ať tak nebo onak, tento zástup svědků, o kterém jsme četli, nám je a může být obrovskou pomocí. Máme se kde učit. Nejsme první ani poslední, kteří vyběhli na trať Ježíšova závodu. Víme o chybách, kterých se oni dopustili, abychom se jich mohli vyvarovat. A máme však před sebou i příklad těch, kteří doběhli mnohem dál než my. A víme, že když umírali s nadějí, že budeme v jejich úsilí a běhu pokračovat. Až se s nimi jednou u Božího trůnu potkáme, budeme si mít o čem vyprávět. Budeme si s nimi rozumět. Zkusme si představit, jak jednou s Áblem zavzpomínáme, jaké to bylo, když nás nenávidí někdo z vlastní rodiny. S Abrahamem, jak těžké bylo čekání. S Jákobem, jak dlouho to trvá, než člověk přestane podvádět. S Jobem, jak těžké je přijmout ztráty ve svém životě. S Josefem, jak to je trpké, když vás zradí vlastní bratři. S Davidem, jaká to je úzkost, když jde člověk sám proti Goliášům. S Ester si povíme, jaké to je, když život druhých závisí na odvaze bezbranné ženy. S Marií, jaká to je bolest vidět umírat vlastní dítě. S Petrem, jak je smutno člověku, když zradí, a jak je dobře, když mu Pán odpustí. Ne, neběžíme sami. Před námi jsou bratři a sestry, kteří nás povzbuzují vlastním příkladem. A za námi jsou ti, kterým snad jednou i my budeme tu štafetu víry předávat. Ale jak? Jak běžet, abychom dosáhli cíle? A náš dnešní text dává vymluvnou odpověď o ukázněnosti, která se dá shrnout do 3 bodů. Nebo chceme-li 3 příkazů. A ten první zní odhoď. Proto i my obklopení takovým zástupem svědků odhodíme všechnu přítěž i hřích, který se nás tak snadno přichytí. Odhoď. A co máme odhodit? Všechnu přítěž, každý hřích. Řecké slovo přítěž znamená váha. Může označovat tělesnou váhu, nadváhu či nadbytečná břemena. A to máme odhodit. Starověcí řečtí atleti ve skutečnosti běhali nazí. A proč? Aby jim nic nepřekáželo. Dnešní olympionici, sportovci taktéž bývají velmi skoupě oděni. Nestojí o to, aby je cokoliv zpomalovalo, aby je cokoliv připravovalo o energii. Představme si start bostonského maratonu. Nejstarší maraton na světě. 20 000 závodníků na startu. 42 kilometrů a 195 metrů k tomu. V předních řádách startovního pole čekají na výstřel ze startovní pistole, vyrysování, svalnatí závodníci, většinou z Keni. A mezi nimi v tom by najednou stál tlusťoch nadítý v kapsáčích, pohorkách a s 20-kilovým ruksakem v ruce. A ze zvědavosti bychom se ho zeptali, a co to máš v tom baťohu? Sodovku, nějaké energetické tyčinky, abych mohl závod dokončit. Hned bychom si pomysleli, tak ty nemá šanci doběhnout ani k první občerstvovací stanici. A stejně tak i křesťanský život je náročný maraton. Nejde jen o to začít a pak zůstat někde v půli cesty. Jde o to doběhnout do cíle, dokončit boj. Hřích. Hřích je to, co chce náš závod zpomalit, vykolejit. Několikrát jsme již o hříchu hovořili. A vedle zjevného hříchu to mnohdy mohou být dobré věci, ale také oni nám mohou překážet v běhu. Energetické tyčinky, proč ne? 10 litrů tekutin, fajn, ale ne na trati. Tam potřebujeme odhodit vše, co nás může zpomalit. A hřích se tak snadno přichytí, obklopuje nás. A to, co je pro jednoho Achillovou patou, to pro druhého třeba nepředstavuje problém. A přesto najdeme někde v tom výčtu oblasti, které snad zpomalují náš životní běh. A velmi zajímavě to popisuje Kent Hughes, který vyjmenovává žárlivost. Žárlivost, kdy člověk pociťuje bolest, když se druhému daří dobře. Pesimismus, negativismus, který vše strpčuje, neguje, bere vítr z plachet i ostatním. Žádostivost po lidech, po věcech, po postavení. Pýcha, egocentrismus, který staví člověka do středu všech věcí. Hněv, vulkanovo srdce, jež chrlí oheň napravo, nalevo. Lhání, podvody, polopravdy, které ničí vztahy. A mohli bychom pokračovat. To vše se na nás tak snadno přichytí. A na začátku to slibuje nějakou radost, pomoc. Ve skutečnosti přináší zklamání, zoufalství, zpomaluje náš běh. Nějaký čas tomu si náš starší syn pořídil masožravou rostlinu. A myslím, že zde nacházíme hezkou ilustraci, jak hřích funguje. Moucha přistane na listu, aby ochutnala sladkou šťávu, která vylučuje příjemný zápach. A v zápětí se nad ní nakloní rudé prstovité šlahouny, opatřené hroty, dotknou se jejich křídel a pevně ji sevřou. Moucha se snaží osvobodit, ale čím urputněji bojuje, tím více lepkavé hmoty se na ní přichytí. Brzo se unaví. Ale podle jejího mušího mozku by mohlo být hůř a tak začne hodovat na sladké šťávě, zatímco ji stále pevněji svírá čím dál, tím větší počet chápadel. A to tež se děje, když se opájíme hříchy, jež nás obkličují. Jakmile se okraje listy svinou dovnitř, vznikne něco jako sevřená pěst. O 2 hodiny později zbude z mouchy jen vysátá schránka a rostlina znovu otevře svou náruč. Pokud se jedná o skutečný život, pak v tom vidíme hrozivou alegorii. A tak se ptám, je v této chvíli něco v našem životě, co se na nás přichytilo? Možná nějaký špatný návyk ze školy, z práce? Nebrzdí nás v podstatě i dobrá věc, která nás ve skutečnosti však chce odvést od cíle? Jedná se přece o život, ne o nějakou mouchu. A Bible takovéto nenápadné věci, které se snadno přichytí, nazývá v knize Píseň písní malými liškami, lištičkami. A tento text, tuto pasáž mám hodně rád, protože tak nějak, myslím, věrně znázorňuje, jak hřích jedná. Drogy, zneužívání, perverze, násilí. Možná, že žádný z těchto hříchů pro vás nepředstavuje problém, ačkoliv tomu nevěřím. I o některých z těchto hříchů jsme se již mohli modlit. Ale možná jste se s takovými pokušeními vypořádali, nebo jste s nimi ani nebojovali. Možná ale cítíme, že jsme nějak ochladli, že ztrácíme zápal, nadšení, že naše životy nějak nenesou ovoce. A důvodem mohou být malé lištičky, které ničí celé vinice. Líšky nám schytejte, lištičky malé, plenici vinice naše, když kvetou. A co to znamená v praxi? Nepatrné, často i dobré věci, které se nás snaží pohltit, postavit před Pána Boha. Hudba, sport, příroda, počítač, všechno správné věci, pokud však jsou na správném místě. A jak k tomu dojde, že nás pohltí? Možná náš oblíbený sportovní tým vždy byl poslední, ale to najednou vyhrává, co se dá. nenecháme si ujít žádný zápas. Když vyhrají, máme dobrou náladu, když prohrají, jsme nevrlí, agresivní. Nebo zůstanou u sportu, sázení. Za 10 korun se nám podaří vyhrát 100, jsme v plusu, tu 100 můžu prosázet, vyhrají další peníze a už v tom lítáme. Malé lištičky, kdy začínáme dělat kompromisy v naší svatosti, kdy naše srdce začíná být rozdělené v dnešní společnosti, přesycené zábavou všeho druhu. Malé věci nás mnohdy dokáží zpomalit, a to mnohem více než věci velké. Když z dálky vidím velký balvan, pak se motivuji, pak se na to připravím, pak trénuji, pak vím, že mě to něco bude stát. Ale nějaké malé stoupání ve skutečnosti nám právě malé, ale táhle stoupání ubere více síly než prudké, ale krátké. Velmi často ony malé lištičky dokonce ani nespozorujeme. Možná se zdají i roztomilé. Když se začneme zabývat pornografií na internetu, no neujde to naší pozornosti. Když by doma uhodil svoji manželku, samozřejmě by to neušlo mé pozornosti, všechny kontrolky by začaly blikat. Když něco ukradu v obchodě, neujde to naší pozornosti. Ale fotbal, pár korun na tiket, pár hodin navíc u našeho oblíbeného koníčku. Malé lištičky. A před tím zjevným hříchem jsem varoval a dneska chci varovat právě před těmi malými lištičkami, které nás tak nějak postupně odvádějí od Pána Boha. Charles Spurgeon to shrnul těmito slovy. Křesťané, dávej si pozor, aby do tvého myšlení snadno nevstoupil hřích. Buď bděli, protože jinak budeš pomalu padat stále níž a níž. Hřích, taková malá věc, a není to jed, kdo zná jeho smrtelnost. Hřích, taková malá věc, a nezničí snad malé líšky celou vinici? Nedokáže snad malý korál vybudovat takový útes, na kterém stroskotá námořní loď? Což nedokáží malé mšice zničit statné duby? Což neustále kapající voda nerozruší i kámen? Malý hřích? Ne. Je to hřích, který na Ježíšovu hlavu nasadil trnovou korunu a probodl jeho srdce. Díky němu trpěl bolesti, hořkosti a žalem. Kdybychom mohli zvážit i ten nejmenší hřích na váhách věčnosti, utíkali bychom před ním jako před jedovatým hadem. Dívejme se na každý hřích jako na ten, který ukřižoval našeho Pána. Milí přátelé, a to staví věci do úplně jiné perspektivy. Není to o tom, že by se Bůh snad rozčílil ze všeho, co nám přináší radost. Ne, jeho rozčíluje vše, co se nás snaží zotročit. On vše stvořil pro člověka, každou květinu, vše dobré. Ale nechce, abychom tomu sloužili. Nechce, aby nás to zotročilo. Tedy ještě jednou, co nás v této chvíli, v těchto dnech odvádí od Pána Boha? Co se snaží upoutat mou pozornost? Jak trávím volný čas? Není tam nějaká malá, nebo snad již ani ne tak úplně malá liška? Není v mém životě hřích, který bych měl vyznat Pánu Bohu? Pokud ano, pak dnes to můžeme učinit. Odhoďme všechnu přítěž i hřích, který se nás tak snadno přichytí. Včerejší téma okultismu zahybalo mnohými. Někteří se přišli modlit, bylo několik telefonátů na toto téma, ale já jsem přesvědčen o tom, že mnozí z vás nenašli odvahu. Že bylo mnohem více těch, kterým Duch Svatý ukazoval na nějakou oblast ve vašem životě. Ale nenašli jste odvahu. I dnes můžete přijít. Okultismus jako něco, co se snaží spoutat naše životy. I dnes můžete přijít. Odhodit znamená vyznat. Odhodit znamená činit pokání. A není to o našich sílách, o našich závazcích. Je to o vyznání a prosbě, aby Pán dal sílu vytrvat. Dnes to můžeme vyznat. Dnes můžeme odhodit. Dnes můžeme vystřílet ty malé potvory. A to nás vede k druhému bodu, který jsme slyšeli a který zní vytrvej v běhu. Avšak bez odhození, bez začátku, bez postavení se na start nemáme v čem vytrvat. Snad jedině v hříchu. Vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo. Máme tedy odhodit vše, co nám brání, ale ne proto, abychom pak s dobrým pocitem seděli, ale abychom se dali do běhu, abychom vyrazili na trať. Je fajn mít natrénováno, ale k čemu to, když zůstaneme stát? Je dobré mít kondičku, ale proč, když se celé dny válíme v posteli? A tady si můžeme všimnout dvou věcí. Především stejně tak, jako u maratonu si trasu nevytyčujeme sami. Když sejdeme z trasy, budeme diskvalifikováni. Abychom v křesťanském maratonu doběhli do cíle, pak si stejně tak musíme uvědomit, že tu naši trasu vytyčil sám Bůh. A něco se nám nemusí líbit. Vidíme třeba z kousek sebe nějakou lákavější cestu, zatímco ta naše sama zatáčka, překážka, a tak mnohdy reptáme. Proč se brodit tímto močálem, běžet do takového kopce? Odpověď zní, protože takto rozhodl svrchovaný Bůh. Ten Bůh, který to s námi myslí dobře, který nás zná lépe než kdokoliv jiný. Trenér také nevysvětluje, proč běháme lajny, proč děláme žabáky, nebo třeba z nějaká jiná náročná cvičení. Ale my víme, že zatím stojí jeho snaha, abychom v dané dovednosti rostli, abychom dosáhli cíle. A tak se neptáme, proč, trenére, vysvětli mi to. Ale prostě mu důvěřujeme. Vzpomínám na jednu vzdálenější volejbalovou zkušenost. Bylo to na střední škole v Bohumíně, kdy jsme reprezentovali školu na jednom volejbalovém turnaji. A bylo to fajn, měli jsme dobré hráče, nicméně ten jeden den se nějak nedařilo. Bylo to takové líné, bez myšlenky, bez nápadu, bez nadšení, bez povzbuzování. A tehdy, když jsme prohrávali, si trenér vyžádal oddechový čas, ale tenkrát ne proto, aby nám něco sdělil, ale nechal nás běhat klasické lajny. Před druhým týmem, před diváky. A to byla zkušenost, na kterou nezapomenu. Ačkoliv dnes po letech si již nedokážu vzpomenout, zdali jsme ten zápas vyhráli nebo ne, jedno si vybavují naprosto přesně. Ten trapas. Běhat lajny před ostatními. A to jsem si zapamatoval. Další takový trapas už raději ne. Ale toho trenéra jsem si vážil, měl naši důvěru, aspoň co se hry týče. A pak je třeba ještě jedné důležité věci. A to je vytrvalost. Vytrvejme v běhu. A vytrvalost nemá nic společného s nadáním, ale bytostně se dotýká našeho srdce. Bill Brodhart se v roce 1981 přihlásil do závodu Pepsi Challenge na 10 kilometrů v Omaze. A 10 let předtím podstoupil operaci mozku, která způsobila ochrnutí levé poloviny těla. Přesto se toho mlhavého červnového rána postavil spolu s 12 vytrénovanými muži a ženami na startovní čáru. Zazněl vystřel a dáv se začal valit vpřed. Bill vyhodil svou ochrnutou levou nohu dopředu, otočil se na ní, jakmile chodidlo narazilo do země. Pot se mu z tváře jen hřinul, kotníkem projížděla bolavá bolest, ale šel dál. Ti nejlepší závodníci dokončili závod za 30 minut. Bill dorazil k cílové pásce po 2 hodinách a 29 minutách. Vyčerpaný si však všimnul, že se k němu blíží nějaká postava. Když byla vedle něj, Bill v ní poznal známého maratonského běžce, který vyhrál i tento závod a který mu záhy pověsil na krk svou čerstvě získanou medaili. Skončil poslední, ale jeho vytrvalost mu přinesla medaili. Krásná symbolika. Biblická vytrvalost se nezastaví před posměchem, odporem, starostmi. Ať jsme rychlí nebo pomalí, silní nebo slabí. Všichni musíme být vytrvalí, jinak se nedostaneme do cíle. Být křesťanem, to není běh, to není sprint, ale vytrvalostní běh na dlouhou trať. Kdyby byla víra pouze chvílkovým, jednorázovým výkonem, mohl by apoštol Pavel spíše přirovnat k hodu oštěpem. Chvíle soustředění a všechny své síly pak napnout do toho jednoho jediného výbušného okamžiku. Ale víra není jeden výjimečný čin, není jeden výjimečný hod, ale spíše celoživotní úsilí a práce. A jde o umění, jak si rozvrhnout síly, nevyběhnout příliš rychle, překonat postupně přicházející krize, nenechat se ukolébat snadným průběhem první poloviny závodu, ale hlavně jde o to doběhnout do cíle. Nevzdát to někde v půli, nebo snad někde těsně před cílem. Neboť teprve ten, kdo doběhne až do cíle, neběžel nadarmo. Apoštol Pavel také poukazuje na dvě chyby, kterých se mnozí křesťané dopouští. A tou první je spokojenost tím, že jsme vyběhli na trať a tím úkol skončil. S velkou slávou si oblekneme dres, připneme na něj číslo a doufáme, že do cíle se už celkem pohodlně dostaneme v klubku ostatních běžců bez nějakého většího úsilí a nasazení. Ale pak nejsme připraveni na táhla stoupání. A kolik lidí z našich dorostů, mládeží, kolik lidí z našich sborů odchází jenom proto, že nejsou vytrvalí v běhu. A když jim víra nepřináší nějaké extrémní pocity nebo snad nějaké výhody, najednou se jim zdá zbytečná. Vytrvejme. Vytrvalost. A pak je jí skupina, která sice běží, ale nemá z toho žádnou radost. Běží jakoby za trest. Snad ani nevědí kam a nevědí proč. Jakoby je někdo honil a pronásledoval. Nevidí před sebou žádný cíl, smysl. A také ti brzy odpadají, protože nemají žádnou motivaci. Naše víra často skomírá. Chybí osobní nasazení, vydrž, ten radostný pohled k cíli. A to je další důležitá věc. Tedy odhoď, vytrvej v běhu, ale s pohledem upřeným na Ježíše Krista. A k našemu běhu potřebujeme víru, abychom mohli běžet závod. A proto musíme upřít svůj pohled na Ježíše, který vede naši víru. A to od začátku až do konce, až do cíle. A doslovně to pak znamená, že musíme odtrhnout náš pohled právě od těch věcí, které nás rozptylují. Zaměřit se na cíl. Ano, svědkové kolem nás povzbuzují k běhu. Potřebujeme dobré příklady, potřebujeme slova povzbuzení. Ale v tom všem se dívejme na Ježíše. On je ten běžec, který nemá obdoby. Do cesty se mu stavěly snad všechny možné existující překážky, ale ani jednou neklopitl. Stále pokračoval v cestě. Cestě poslušnosti ke svému nebeskému Otci. A proto my dnes se smíme vírou opírat o jeho dílo. Kříž, který je symbolem Boží lásky k nám lidem. Náš pohled je upřen na Ježíše, který umíral na Golgotském kříži. Umírá bez viny Boží syn, jediný. Ježíš neprobouzel nenávist, k násilí nenabádal, králem se stát nechtěl. A nejen, že nic zlého neučinil, ale přinášel záchranu a Boží lásku mnohým. A přesto byl vydán na smrt. V utrpení a smrti každého nevinného člověka spatřujeme tragédii. Tragédii, k níž by nemělo dojít. A každý udělá vše, co je v jeho sílách, aby takovým tragédiím předešel. Ježíš však neudělal nic, aby svému utrpení předešel. A to vše pro nás, pro náš hřích. A vidíme také tu hroznou bolest. Na kříži mezi lotry umírá ne zločinec, nýbrž spravedlivý muž, který nikomu neublížil. Hlásal lásku, lásku rozséval. pomáhal nemocným, zastával se odstrčených, těch ve středu i těch na okraji a všem oznámoval Boží blízkost. A najednou sám má Boha daleko a křičí: Bože můj, proč jsi mě opustil? A to vše pro náš hřích. Nejprve zrazen přítelem, pak vypjatá chvíle zatčení s meči tasenými ke krvavé potyčce, potom jeden vyslech, druhý, mezi tím plývance, kopance, rány od znuděných, neurvalých vojáků, stupidní zábava, žádné slušné zacházení, žádný spravedlivý soud. Konečně padne rozsudek popravit. A to vše pro náš hřích. A konečně se Ježíšovi nepřátelé mohou radovat. Jejich sok zmizí a zajistí to dokonce stát. A oni si ani nemusí špinit ruce. Rychle za město s ním. Ježíš je již tak vyřízený, že ani kříž na popraviště sám nedovleče. Je zbaven šatu a ještě vidí, jak si je dělí, co by kořist. Zmučené tělo na kříži těžkne, odsouzenec se dusí. Stačilo pár hodin zvrácené lidské péče a ze zdravého člověka je troska. A Ježíš se nepodobal těm šílencům, kteří se dnes na Filipínách a jinde dávají o Velikonocích ukřižovat, aby si na vlastní kůži tak nějak vyzkoušeli Kristovo utrpení. Z líčení evangelii bezpečně víme, že Ježíš tento kříž podstupovat nechtěl. Odejmi ode mne tento kalich. Modlil se k Pánu Bohu ještě předvečer své popravy. Ale on to podstoupil. A to pro náš hřích. Věřím tomu. Věřím tomu, že to bylo pro můj hřích. Upřít pohled na Ježíše znamená přestat se dívat jen na sebe, na své ego, spolehnout se na něj, důvěřovat mu v tom těžkém. A na to se můžeme v životě i ve smrti pevně spolehnout, že až do konce je Bůh s námi a zůstává naší naději. A tak to je náš pohled upřen na Ježíše, který naplňoval Boží vůli o naší spáse až do konce, a proto místo radosti postoupil kříž, nedbaje na potupu. A právě tak Ježíš vede naši víru od počátku až do cíle. Ano, myslíme na to. Myslíme v této chvíli na to, co vše on musel snést. A to vše pro můj hřích. Náš text má však ještě jeden, 4. verš. Ještě jste v zápase s hříchem nemuseli prolít svou krev. Žáden ze svědků víry, kteří podstoupili utrpení, se k tomu nerozhodl sám od sebe, tedy dobrovolně. Nebylo tomu to přece tak, že by chtěl pro svou víru trpět. Ale utrpení přišlo jako důsledek jeho předchozího života a činu. Pro mě také Jan Hus nechtěl zemřít na zapálené hranici. Naopak, Hus byl veselý člověk, který se radoval ze života. Měl rád společnost lidí, miloval humor. Dokonce ze sebe samého si často dělal legraci, když sám sebe nazýval hloupou husou. Raději by jistě seděl a vedl teologické rozhovory se svými studenty, jak také za svého života činil. Jan Hus a také další, kteří následovali Krista až na kříž, si nepřáli skončit násilnou smrti. Že o své víře stejně dobře svědčili svým slovem, celým svým životem. Avšak v okamžiku, kdy jim toto svědectví životem bylo znemožněno, rozhodli se podstoupit, co museli. Právě proto, že z podstaty své víry nemohli jinak. Jak pravil 100 let později jeden z Husových následovníků, Luther, zde stojím a nemohu jinak. Diakon Štěpán, apoštol Pavel, ale také Metoděj, Hus, Bonhoeffer a jiní se zařadili do onoho oblaku svědků, dosvědčujících věrně pravdu evangelia a života ve víře, a to i přes hranici vlastní smrti. A když dne 6. července 1415 ráno vedli Husa do biskupského chrámu před 30 kardinálů, 33 arcibiskupů, 150 biskupů, před stovky učenců, prelátů, knížat a tam jej za přítomnosti římského císaře Zigmunda zbavili kněžského svěcení, když tehdy na jeho hlavu vsazují papírovou čepici s namalovanými ďábly a se slovy odevzdáváme tvou duši ďáblu. Pak na to Hus odpoví a já ji odevzdávám nejmilostivějšímu Ježíši Kristu. A takovýmto oblakem svědku jsme obklopeni v této chvíli. Do Kristovy církve patří množství nám známých svědků i množství těch, kteří zemřeli bezejmenně. Bezejmenně, ovšem jen pro nás, nikoli pro Pána Boha. Ten je naopak bezpečně zařadil do svého oblaku mezi své zástupy. Zástupy těch, co pro Krista obětovali svůj život. Těch, kteří pravdu evangelia věrně po celý svůj život dosvědčovali a odešli z tohoto světa pokojně a sytí svých dnů. A takové zástupy těch, které jsme sami dobře poznali. Možná i těch, kteří nám sami něco řekli o Pánu Bohu. Poprvé nám vydali svědectví, nebo poprvé se s námi modlili a dnes už třeba mezi námi nejsou. My však věříme, že zde jsou s námi, že nám jsou přítomní právě v tom oblaku svědků, který nás obklopuje. A mezi tyto svědky smíme zařadit i někdejší evangelíky, kteří se svou vírou skrývali v lesích zde v Beskydech. Scházeli se k tajným bohoslužbám, k vysluhování večeře Páně. Hospodin vedl v oblaku svůj lid pouští. A přítomný oblak svědků může dodnes v Duchu Svatém podobně inspirovat také nás. Příklad těch, kteří v životě i ve smrti vytrvali ve víře v Ježíše Krista a v pravdě. A tento zástup, oblak svědků, nás inspiruje ke hledání pravdy, k usilování o spravedlnost a k činění dobra. Jak tedy budeme jednat s hříchem ve svém životě? A naopak, jak budeme jednat s Boží milostí v Ježíši Kristu? Chceme Pánu Bohu vydat každou část našeho těla, našich myšlenek, nic si neponechat stranou? Nenechme se odradit svými nedostatky, slabostmi. Boží milost je více než dostatečná. A tak vás chci dnes vyzvat k tomu, abychom vytrvali v našem životě víry. Ale k tomu, abychom vytrvali, nejprve musíme se zbavit všech hříchů. Odhoď. Odhoďme každou lež z našeho života. Všechno to, co se tak snadno přichytí. Všechno to, pro co umíral Ježíš Kristus na kříži. No se to někdy přichytí tak nenápadně. Ale pokud to neuděláme, pak nikam nepoběžíme, pak ani nevystartujeme, pak zůstaneme ne v půli cesty, ale vlastně ve startovních boxech. Jsme ochotní se těchto věcí radikálně zbavit. Jsme ochotní dnes v pokání přijít k Pánu Ježíši Kristu a právě jeho jménem Ježíše Krista, vás zvu k tomuto kroku. Přijďte dnes do oázy, můžeme se modlit, můžeme vyprošovat požehnání, můžeme Pána Boha poprosit, aby skutečně odstartoval ten váš život, život víry. Ale pak, a teď hovořím ke všem, kteří již vystartovali, pak také běžme. Začněme závod, který se vyznačuje vytrvalostí, ne krátkodobým sprintem. Povzbuzení pro všechny, kteří již vyběhli. Běžme vytrvale. Nechť jsou naše dorosty mládeže, nechť jsou naše sbory svědectvím o naší víře. Když jsem to tady jednou zmiňoval, nechť přicházející mladá generace vidí v nás příklad modlitby, vytrvalé víry. Oni potřebují vidět ten příklad v našich životech, svědectví našeho života. Běžme. A k tomu všemu potřebujeme mít pohled upřený na Ježíše Krista. Nesmíme se rozptylovat a dívat všude možně, jen ne na něj. Ježíš chce být v centru našich životů, naší pozornosti. A je to také on, který nám dá sílu vytrvat. I kdyby celý svět měl námi pohrdat, i kdybychom měli položit své životy pro Krista, Je to on, který nám dá sílu obstát. To on pro nás připravil závod, který máme běžet. A z jeho pomoci můžeme doběhnout do cíle. Protože on je ta cesta, je pravda, i život. Tedy chci mu dnes odevzdat svůj život. Přemýšlej o tom. Dnes naposled zde pozveme hudební skupinu. Zazní píseň, přemýšlejme o svém životě. Po písni zazní modlitba. Modlitba a po té modlitbě spolu s duchovními poradci půjdeme do oázy. Pozývám vás. Pokud se chceš modlit, můžeš se modlit tuto modlitbu spolu se mnou. Pokud chceš vyznat svůj hřích, přijď. Přijď do oázy. Je to ten stán za mými zády. Přijďte do oázy. Odevzdejte Pánu svůj život. Vložte ho do jeho rukou. Budeme čekat. Přijďme k Pánu Ježíši Kristu. Všechno dá Ježíš. Byla to pravda o mém životě, nebo to byla další lež? Pokud jsem zpíval tuto píseň, byla to pravda o mém životě? Dal jsem skutečně vše Pánu Bohu? Pokud ne, pak se můžeš modlit spolu se mnou slovy této modlitby. Náš drahý Pane, Děkujeme za to, že nejsme sami. Ty sám si promluvil ve svém synu Ježíši Kristu. Děkujeme za jeho lásku, za jeho utrpení, kříž a to vše pro nás, Pane. Pane, v této chvíli si tak uvědomujeme náš hřích. Vyznáváme, že to my jsme měli viset na kříži. Prosíme, Pane, odpusť vše, čím jsme se provinili. Přijmi nás do své blízkosti. Chceme jít s tebou tímto životem. Chceme tě následovat a být ti poslušní. Dej nám k tomu dostatek síly i odvahy. Byť by nás to mělo stát život. Amen. Ještě jednou všechny vás pozývám do oázy a vám všem, kteří jste snad na tuto trať vyrazili, ať vám Pán Bůh bohatě požehná.